A je, zase brambor hříznatý. Víš, babi, že nebýt Krištofa Kolumba, tak bys ty brambory asi neškrábala. No jak to? Brambory jsou původem z Ameriky. A tu v roce 1492 objevil právě Kolumbus. A ty výpravy platila královna Izabela. Co ty toho nevíš, holka? Jo, a nebýt Izabely, tak není ani Španělsko. Tam se mimochodem 55 let po objevení Ameriky narodil Miguel Cervantes. A ten napsal druhou nejpřekladanější knihu světa. Kterou? Důmyslný rytíř Don Quixote de la Mancha. Víš, která je ta první, babi? No tak to já vím. Bible svatá. Čteme dětem 20 minut. Každý den, ale ne déle.